Dobrý den. Vítáme vás u zimních M-News. V následujících minutách bychom vám rádi představili novinky, které jsme do aplikace přidali za poslední měsíc. Nově si můžete založit libovolný počet ceníků materiálu pod novou záložkou Materiál v hlavní nabídce. To záložka nahrazuje původní záložku Sklad. Zde najdete novou sekci Ceníky, kde založíte nový ceník, do kterého přidáte položky materiálu dle potřeby. Následně u položek přepočítáte cenu buď na základě procent či korun. Nebo upravíte typ výpočtu z přepočítat cenu na nastavit cenu, díky čemuž můžete u položek zadat konkrétní hodnotu. Po uložení je možné upravovat položky materiálu separátně. Nebo znovu editovat ceny položek hromadě. Ceník je dále možné přejmenovat či duplikovat. Nakonec můžete ceník přiřadit konkrétním zákazníkům v systému pomocí tlačítka vazby na zákazníky, díky čemuž se ceník se zákazníkem propojí. Následně při naplánování výjezdu můžete přiřadit formulář, u kterého necháte pole ceník prázdné. To znamená, že u položek materiálu se budou zobrazovat jeho základní ceny. Nebo vyberete ceník a díky tomu se ceny materiálu upraví. Současně je možné přidat do výjezdu více formulářů a jen u některých ceník použít. Úpravu ceníku u formuláře může provést pouze uživatel s rolí dispečer. Na kartě zákazníka v záložce ceny můžete jednoduše zkontrolovat, jaký ceník je k vybranému zákazníkovi přiřazen. Uživatel s rolí dispečer má možnost na výjezdu přiřadit ceník k formuláři, případně již přidaný formulář upravit a ceník u něj změnit. Současně je stejně jako ve webové aplikaci možné provázat ceník materiálu s konkrétním zákazníkem. To bude pro letošní novinky vše. Věříme, že se vám nové funkcionality budou líbit.